vzdělávání pro konkurenceschopnost Evropské unie. Ten projekt se jmenuje Excelence doktorského studia na Agronomické fakultě Mendelovy univerzity pro navazující evropskou vědecko-výzkumnou kariéru a tento projekt je financován z Evropské unie a částečně rozpočtu České republiky. Tento projekt bude v únoru loňského roku končit, ale řada jeho aktivit bude pokračovat dál na rámci udržitelnosti, takže i tento úvodní seminář. Z toho názvu té vaší práce, tak tam právě bude uvedeno volné téma nebo téma dle výběru studenta a podobně. Tohle já budu opravovat, až jste byli zapsáni, tak to je možné tohle to změnit. Takže já v průběhu října budu procházet ty přihlášky a budu tam opravovat ty názvy těch témat. Pokud by tam bylo potřeba to téma nějak upravit, upřesnit předtím, než bude ten individuální studijní plán odevzdán ke schválení, tak název té vaší disertační práce může upravit váš školitel. My dnes zahajujeme nový akademický rok pro studenty doktorského studia. Máme dnes tradiční seminář úvod do doktorského studia, který pořádáme v rámci projektu Excelence doktorského studia na Agronomické fakultě Mendelovy univerzity pro navazující evropskou vědecko-výzkumnou kariéru. Je to projekt Evropského sociálního fondu, který běží již třetím rokem a v únoru příštího roku bude končit. Ty semináře v rámci udržitelnosti projektu budou pokračovat i v dalších letech potom z hlediska udržitelnosti tohoto projektu, jeho aktivit. My s těmito semináři máme velice dobré zkušenosti, protože skutečně ten seminář je takovým praktickým průvodcem pro každého nového doktoranda. Máme tady doktorandy z jiných univerzit, jak se orientovat ve studijních předpisech, jak využívat zázemí fakulty a univerzity, orientovat se v univerzitním informačním systému, v informačních zdrojích pro studium literatury a už po zkušenostech máme odezvy, že studenti si tento seminář velice pochvalují, na tento seminář navazují v rámci projektu i potom další specializované semináře a i dokladem toho zájmu je ta skutečnost, že dnes na tom semináři máme přítomno 60 studentů prvního ročníku, což jsou téměř všichni s výjimkou několik studentů kombinované formy, jimž zaměstnání nedovolilo se té dnešní akce účastnit. Včera proběhl zápis studentů do prvního ročníku doktorského studia na Agronomické fakultě Mendelovy univerzity v Brně. Do studia bylo zapsáno 68 studentů a dnešního dne se zúčastnilo 60 studentů doktorského studia. Seminář jako takový považujeme za velice úspěšný nejenom z hlediska účasti, ale i z hlediska informací, které studenti získají. Výhodou semináře pro studenty doktorského studia je hlavně v tom, že studenti se potom snadněji zapojí do celkového procesu, ví, co můžou během studia očekávat, ví jejich možnosti, ví povinnosti, ale i možnosti, které skýtá studium doktorského studia, jsou si vědomi toho, že můžou výjíždět do zahraničí, že se mohou zapojovat do určitých projektů, grantů a během potom studia mají jednodušší možná rozjezd během toho doktorského studia. Byla jsem zařazena do programu startovací pozice pro nové doktorandy. Tento program byl velkým přínosem pro mě, hlavně proto, že jsem se vlastně mohla zorientovat už na ústavu a vidím tak chod celého ústavu dopředu a stejně tak jsem mohla už začít vlastně provádět některé pokusy, které potom jejich výsledky můžu použít v disertační práci. Do doktorského studia jsem se přihlásila, protože jsem vždycky chcela být nějaký vědecký pracovník a bylo to vlastně logické vyústění mojho studia a mojho snu.
A táto konferencia, tento seminár mi povedal, čo ma čaká v doktorskom štúdiu, čo sa očakáva odo mňa, kde nájdem informácie. A takisto som sa dozvedela, kto sú moji noví spolubojovníci v prvom ročníku.